Šéfe, já musím jít pryč. Co jsi říkal? Že musím jít pryč. Čuráku. Máš s tím kurva problém. Mám toho fakt plný brejle. Zase něco bavit se, no. Či to byl nápad? Třetí zrcení zónu. Píčus, vyjebanej hajzl z poradení. Zlatej. No, ale to víte. Kolik jsi za něj dostal? Co je ty do toho kurva? Funguje to, ne? To víš, ne, jestli to byl milion nebo dva, ne? Ty vole, tak ale já už nevím, ty vole. Fakt. Co jsi s tím udělal? Píchám starý ženský, máte s tím problém, kurva. To ti není blbý? Je, no. Jsi fakt idiot. Co jsi omylem dal kam, do jakýho hrničku? Já ti vůbec nerozumím, ale... Ty vole, tak ale já už nevím, ty vole, fakt. Protože já jsem tam slyšel hluk, někdo tam šel po schodech. Děvky. Se psali se mnou pro toto a... Mám toho fakt plný brejle, běž do háje. A že všichni se mi umluvili, jak babička, táta. Čuráci. Slyšel jsem hluk. Tak pohádka od pana Majera, ty vole, hele. Jo. Ne, tak. Takže... No. 3 hodiny, 4 hodiny. Píchám starý ženský. Chápete to? Kogo? No. Kdybyste byli jako můj strejda. Čurák. Jo, takhle. No, pane šéf, ale nesmíte se, prosím. Čuráku. Ještě vydržíte tak 20 let? Jo, jasně.